Imagine, yeah? Like the
Because God is calling you, prepare to help me in the world. Jako you can go. Jako součást prosvědčení je, jako součást prosvědčení je ideální tohle. Aby si představili, jak přihrají, jak se rozběhnou, aby měli podstatně zažitá válšta, odkud budou útočit, nebo odkud budou rozběhnout. Ještě předtím říkal, že praváci z místa univerzála nemusí být takovou svojku z hřiště. Na druhé straně, můžete udělat hodně malý kručku, ale ten poslední dobrý krok to bude trvalé, jo? Nemusíte udělat dlouhý krok. No.
každém tréninku on prosazuje to, že zakazuje svým hráčům smečovat do trojky nebo metr za trojku. Všechny míče musí do zadní pozice toho hřiště. Tohle jim v podstatě vůbec nedovoluje, protože... Protože pije za, protože toho zapotuje, když budou smečovat dopředu. A samozřejmě pro obranu je strašně těžké, když najete dlouhé míče dozadu do toho obrany. A celkově pro následní útok a všechno je to těžší, takže je to výhoda. Pro ně je hodně těžké načasování, ale teď je požádá o to, kluky, aby vycházeli co nejvíc tebe, aby čekali co nejdelší dobu, aby právě potom museli hodně zrychlit, ale hlavně o to zrychlení, jo? Aby se ukázalo, jak moc potom zrychlíte. Takže čekajte, že víte, a když to opravdu vyběhne, že můžete vyběhnout dost agresivně, než se dostat k rychlosti. You can push the ball, and there, with your wrist, you have to hold the hit to the baseline. You're not looking down for 4-5 meters. Ta výška, ve které udeříte míč na základní čáru, ale máme to na 3 metry nebo za 3 metry. Like warming up for spiking. Míč na to se tak vychází. Tyhle prostě jsou nejrychlejší kroky. A mezi těma dvěma antenami maximální výška té míční tým. Aby nebudete zpečovat, jo, chytnete do co největší výšky. Out! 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 Out!
mají topy, že to je všechno. A tohle je jasný důlež, mají topy k tomu, ale to bylo ideálně nějaké. Thank you.
těch je hluboko, kolik gen, stavit jobu zvyšání, kolik dělat jobu zvyšání. Transition position 6, so we have a 6 part of the other. Takže tím možná přijdete na druhou stranu, uděláme zde dlouhý krok a až budete na druhé straně, tak zpátky půjšete. Okay. No pomaličku. We can open on both sides, we can open on the side.
This one, we can open there, so we can do both. Takže to je tak, můžete oběma, můžete na obě strany kus zadlouhne. OK. We are back and we do big step, and then you go back with your legs, and then you will stretch here. No, big step. Like this, you go back like this, and you will feel here inside your hamstring. Like this, you are stretching in a diagonal way your hamstring. But important is, yeah, you can feel the ground with your feet. Important is, when you go back, you stay low with your hips. You stay low like this, and then you feel it here. This is for working out the hamstrings. The goal is to bring your chin over here. That you are totally curved from your head to down. Okay. Second is, I want to go like this. And you go. Okay.
Já bych to dělal tak, jak je opravdu přesnamená. So you stretch your left arm, and you go with your knees over your left arm. Right. Jdete před levé ramě, ale to prostě musíte dát na druhou stranu. Okay. Yeah, good, good. And back. So you should be able to do this, Martin. So you go, you come back. You go, you come back. And this, up, and back. Okay, yeah, that's okay. You bring open. Your shoulders. You bring open. Over your knees, you close your shoulders. Takže ještě na straně nejdřív. Bude ruka sama, nevím. Potom pak dáte do toho zase ty nože. A přes dáte do toho. Do this one by one. I want this. Wait. I want first the shoulder. Kadeh, první, znamená. Then one knee. Pak jedno koleno. The other knee koleno. And then you close. Pak teprve zase přidáte. You bring down the knee and you touch the opposite arm. You start here. And go on. Good. It's already dip, it's more hard,
Jo. And you throw back. No. Jo. Okay. Yeah. Thank you.
Very, very open flow, this one.
Very well. Now you do the same, and you go when you're down with your hips, and when you go up, you lift your shoulder. Down, down, up, and down, up, and down. Very well. Okay. Then we have down, rest in the hip. Only stay and do the stuff. Depends how strong you are. Okay. This is the side bridge we use in order to strengthen the side muscles. Five times right. Right? Not too high. The hips stay high and it's not going down. The hip is not going down. And last one, not too high, not too high. Just few centimeters. Your leg is not too high, it's too high. Like this is it. Okay. Yeah. Thank you.